Míšo. Ten je co? Větší než loni. Jmenuje se Bublina. Jo, Bublina. Heď. Bublinovi se chce určitě spát a ty bys měl jít taky na kutě. Ale tvojí ti tajemství, kdo přijde na štědrý den. Ježíšek. No tak ten taky, ale někdo přijde už ráno. Ti posílá. Tak co jsi říkala stromečku? Zdobíš ho zítra? Neboj, to bude dobrý. No, nazdobíte stromeček a podíváte se na televizi. No, dala jsem mu toho tvýho andílka. Moc se mu líbil. Jsem moc ráda, že jsi se rozmyslel. No, jo. Taky se hezky vyspí. Papa. Tata! Pomůže se stromečkem, Míša, ne? Neboj, bude legrace. Díky, Bublino.
Ahoj, Míšo. Jsem Boris. No, neumíš pozdravit? What's wrong? Oh, he's a little bit shy. That's Irish, by the way. My mom's Irish. I took an Irish course. You took an Irish course? I took an Irish hall once. It's close. Mm-hmm.